Desátá kapitola. Bůh uschopnil Krista, aby mohl předat svůj život člověku. Ježíš Kristus, i když syn Boží, se skrze vtělení stal člověkem. Vzal na sebe lidskou podobu a i při skřišení zůstal člověkem. Kristus jako člověk nemůže předávat svůj spasnostní život ostatním lidem, a proto Bůh musel Krista uschopnit k tomu, aby svůj život mohl předávat, aby se hříšníci mohli znovu zrodit. Jak to Bůh udělal? Podle Bible, každá bytost, včetně Boha, má tělo a ducha. Bůh má tělo, neboli vnější podobu. Micheáš ale pokračoval. Nuže, slyš slovo hospodinovo. Viděl jsem hospodina sedícího na trůnu a všechen nebeský zástup po jeho pravici a levici. První královská 22.19. V roce, kdy zemřel Uziáš, jsem spatřil pána, sedícího na vznešeném a vyvýšeném trůnu, a lem jeho roucha naplňoval chrám. Izajáš 6.1. Bůh má ducha. Nad vodami se vznášel boží duch. První Mojžíšova 1. Mojžíšova 1.2. Hospodin však řekl, můj duch se nebude člověkem věčně zaneprazdňovat, vždyť je jen tělo. První Mojžíšova 6.3. Boží duch se v Bibli nazývá svatý duch. Jen mě neodvrhuj od své tváře, ducha svého svatého mi neber. Žalm 51.13 kdo to odmítá, neodmítá člověka, ale Boha, který vám dává svého svatého ducha. První Tesalonickým 4.8. Člověk je stvořený s tělem a duchem podle boží podoby. Hospodin Bůh pak z prachu země sformoval člověka a do jeho chřípí vdechl dech ducha života. Tak se člověk stal živou bytostí. První Mojžíšova 2.7 A prach se vrátí do země, kde byl, a duch se vrátí k Bohu, který jej dal. Kazatel 12.7 Ortel slova hospodinova nad Izraelem. Hospodin, který prostírá nebesa, zakladatel země a tvůrce ducha v lidském nitru. Zachariáš 12.1 Člověk, neboli duše, lidská bytost, se skládá z těla a ducha. Bděte a modlete se, abyste nepodlehli pokušení. Duch je odhodlaný, ale tělo malátné. Matouš 26.41 Oslavujte štedy Boha tělem vaším i duchem vaším, kteréž to věcí Boží jsou. První korinským 6, 20. Duch představuje nejdůležitější prvek života, samotný život. Oddělení ducha od těla způsobuje smrt. Stejně jako spojení ducha a těla vytváří život. Odejmešli jejich ducha, hynou. V prach se navracejí. Žálm 104, 29. On, Ježíš, řekl, neplačte, neumřela, jen spí. Začali se mu vysmívat, protože věděli, že umřela. On jí ale vzal za ruku a zvolal. Děvčátko, vstaň! Tehdy se do ní vrátil duch a i vstala. Lukáš 8, 52 až 55 Když Ježíš umíral na kříži, odevzdal svého ducha, což znamená, že odezdal svůj život. Stejným způsobem jako Štěpán odezdal svůj život, neboli svého ducha, když umíral. Ježíš hlasitě zvolal. Otče, do tvých rukou svěřují svého ducha. Po těch slovech vydechl naposled. Lukáš 23, 46. Zatímco ho kamenovali, Štěpán se modlil. Pane Ježíši, přijmi mého ducha. Skutky Apoštolů 7, 59 Duch člověka je nejdůležitější částí jeho bytosti. On je jeho život. To je to, kým člověk je. Takže, jako je tělo bez ducha mrtvé, stejně tak je mrtvá i víra bez skutků. Jakub 2, 26 Duch je ten, který dává život, tělo nedokáže nic. Jan 6:63. Člověk duchem slouží Bohu. Bůh, jemuž sloužím svým duchem v evangeliu jeho syna, je mi světkem. Římanům 1:9. Obřízku v pravém smyslu máme totiž my, kdo sloužíme Bohu duchem. Chlubíme se Kristem Ježíšem a nespoléháme na tělo Filipským 3:3. 3. Bible říká, že Boží duch a duch člověka jsou ekvivalenty. To znamená, že to, co je pro Boha jeho duch, to stejně je lidský duch pro člověka. Kdo z lidí rozumí člověku, než jeho vlastní duch? Stejně tak Boha nezná nikdo, než Boží duch. 1. Korinským 2: 11. V Biblii existuje i paralela mezi Božím duchem a Boží myslí. Kdo hospodinova ducha usměrnil a stal se mu rádcem, aby ho poučil? Izajáš 40.13. Kdo poznal hospodinovu mysl, aby mu mohl poradit? 1. Korinckým 2:16. Kdo poznal hospodinovu mysl? Kdo mu kdy v něčem poradil? Římanům 11.34 Pokud je boží duch ve skutečnosti boží mysl, v tom případě je i duch člověka vlastně jeho mysl. Duch neboli mysl představuje nitro živé bytosti, vnitřní osobnost. Léta pak druhého kralování Nabuchodonozora měl Nabuchodonozor sen a děsil se duch jeho, až se tudy i ze sna protrhl. Daniel 2, 1. Nitro, neboli mysl, se v Biblii nazývá také srdce. Právě duch člověka je v Bibli často srovnáván se srdcem člověka. A to je to, kým člověk opravdu je ve svém nitru. A dám vám nové srdce a do nitra vám vložím nového ducha. Ezechiel 36, 26. Stvoř mi, Bože, čisté srdce, obnov v mém nitru pevného ducha, skroušený duch je oběť Bohu, srdcem skroušeným a zdeptaným ty, Bože, nepohrdáš. Žalm 51, 12 a 19. Na duchu klesám slabostí, srdce mám plné zděšení, Žálm 143, 4 Srdce se v Bibli vždy spojuje s tím, kým člověk je, o jakého člověka jde, co z něj vychází a něco, na co se Bůh dívá, když posuzuje člověka. Hospodinův pohled je jiný než lidský. Člověk se dívá na zevnějšek, hospodin se dívá na srdce. První Samuelova. 16.7. Pokud jsou boží i lidský duch ekvivalenty, tak boží duch, stejně jako i lidský duch, představuje boží srdce. A to je vlastně to, kým je Bůh ve svém nitru. Z Bible lze odvodit, že duch představuje život živé bytosti, neboli konkrétněji mysl i srdce živé bytosti. A to je v podstatě přirozenost živé bytosti. Bez ohledu na to, jestli se jedná o Boha nebo o člověka. Boží duch i lidský duch, i přesto, že jsou ekvivalenty, sami o sobě jsou nesrovnatelné stejně tak, jako jsou Bůh a člověk jako bytosti nesrovnatelné. Na rozdíl od člověka, jeho tělo je připoutáno k jeho duchu, boží tělo neboli vnější forma není připoutána k jeho duchu. A proto Bůh může ve své tělesné formě sedět na trůnu a současně být všude přítomný svým duchem. Kam bych unikl před duchem tvým? Před tvojí tváří, kam bych se skrýl? Kdybych do nebe vystoupil, tam jsi ty. Kdybych si ustlal v podsvětí, i tam jsi. Žálm 139, 7 až 8 V božím svatém duchu, na rozdíl od lidského ducha, je přítomná i boží moc, kterou člověk sám nemá. Dokud můj Bůh nedá, Bůh působí skrze svého ducha, to znamená, že používá svoji moc, která je v jeho duchu. Boží duch mě učinil, dech Všemocného mě oživil. Job 33:4 Anděl jí odpověděl: Sestoupí na tebe duch svatý a moc Nejvyššího tě zastíní. Lukáš 1:35 Jestliže však vyháním démony Duchem Božím, pak už vás zastihlo Boží království Matouš 12.28. Bůh, jako všemohoucí bytost, má schopnost spojit se s druhými bytostmi tak, že sjednocuje svého ducha s duchem ostatních bytostí a přebývá svým duchem v duchu ostatních bytostí. Tímto způsobem jsou živé bytosti sjednocené s Bohem, který je zdrojem života. Co pak nevíte, že jste boží chrám? Vždyť ve vás přebývá boží duch. 1. Korinským 3.16 Kdo se však spojuje s pánem, je s ním jeden duch. 1. Korinským 6.17 Pravě boží schopnost neboli moc, že se skrze svého ducha může sjednotit s duchem ostatních bytostí, je klíčovým bodem při realizaci plánu spasení člověka skrze Ježíše Krista. Každý člověk se narodí s duchem, který je oddělený od Boha, ale je pod Boží milostí, se životem a přirozeností, které nejsou ve spojení s Božím životem a přirozeností, a proto je hřišný a smrtelný. Spasení je v tom, že hříšník dostane nového ducha. A to znamená nový život a novou přirozenost. Kristová ducha, neboli Kristův život a Kristovou přirozenost. A tak se sjednotí s Bohem. Kristus je člověkem, který má schopnost jako každý jiný člověk. A proto nemá schopnost sjednotit se skrze ducha s ostatními lidmi. Ale Bůh mu to umožnil. Bůh umožnil Kristu, aby mohl nadpřirozeným způsobem přebývat v duchu člověka. Bůh 50 dní po vzkříšení oslavil Krista v nebi, dal Kristu svatého ducha v plnosti, bez omezení, aby Kristus skrze svatého ducha mohl být všude přítomný, stejně jako Bůh. A aby tím způsobem mohl přebývat v duchu těch, kteří ho přijmou jako spasitele a předat jim svůj život. Otče, přišla ta chvíle, oslav svého syna, aby syn oslavil tebe. Dal si mu právo na všechny lidi, aby všem, které si mu svěřil, daroval věčný život. Jan 17, 1 až 2 Byl vyvýšen Ježíš na boží pravici, přijal od otce zaslíbení ducha svatého a to, co teď vidíte a slyšíte, je jeho vylití. Skutky Apoštolů 2, 33 Kristus předtím, než byl oslaven, neboli dříve, než mu Bůh dal svatého ducha bez omezení, nemohl být čude přítomný a nemohl se sjednotit s člověkem v duchu. Kdo věří ve mne, z jeho nitra potečou řeky živé vody, jak praví písmo. A to řekl o duchu, kterého měli přijmout věřící v něho, neboť duch ještě nebyl dán, protože Ježíš ještě nebyl oslaven. Jan 7, 38 až 39 Já pak požádám otce a dávám jiného utěšitele, aby s vámi zůstal na věky, totiž ducha pravdy, jehož svět nemůže přijmout, neboť ho nevidí a nezná. Vy ho však znáte, neboť žije u vás a bude ve vás. Jan 14, 16 až 17 Ten, který se stoupil, je právě ten, který vystoupil vysoko nad všechna nebesa, aby naplnil všechno. Efeským 4.10 Kristus se nyní skrze Božího svatého ducha může v duchu sjednotit člověkem. Člověk nyní může dostat nového ducha a to znamená nový život i novou přirozenost. Kristová ducha neboli Kristův život a Kristovu přirozenost. A to není nikdo jiný než utěšitel, kterého Kristus zaslibil učedníkům. Kdo se však spojuje s pánem, je s ním jeden duch. první Korinským 6:17. Pán, buď s tvým duchem. 2. Timoteovi 4, 22 Boží chléb je ten, který sestupuje z nebe a dává život světu. Jan 6, 33 Když neodejdu, nepřijde k vám utěšitel. Když ale odejdu, pošlu ho k vám. Jan 16, 7.